Takže ahoj lidi, já vás vítám u mýho let's playe ze serveru, nevím jak se jmenuje. Už... Co? Crewzone? Nebo jak? Crewzone, to je jedno. No to je úplně jedno. Napíšu ti do Skypeu, jak se jmenuje. Ano, to je mi uprdele. A jsem tady s Hokidorem. A jdu zabít toho skeletona. Aha, tak prej ne. Určitě vám jeho kanál dám do popisku videa. Ne. Tak pojď, tak jak chceš, tak nedostaneš, no. Ne, prosím, prosím. Ne. Takže ho tam nedám. IP dám do popisu videa. To dám. A momentálně hledáme dřevo. Ano, in searching the wood. In searching, hele, tam jsou stromy. Ju, a jdou vytěžit? Saplingy z ní dostaneme. Jdou vytěžit? Jo, jdou vytěžit? Já vůbec nevím, kde seš. Jdu k ním. Já jsem právě v té poušti. A jdou vytěžit. A já nevím, kde seš. Koruny, jo, ale... Jenom koruny. A kde seš? Ty vole. Když přejdeš takovou poušť... Hej, našel jsem slimy, jdu zabít slimy. Ty jsi nějaký, co? Ne, ale když půjdeš tou pouští... Kill this bitch. Spolu, tak jsme tam hledali toho Endermana a máš na far, hledáš na far, jo, jdu. Já nevím. Ale zabijím tady slimy. Au. On mě hitnul, au. Čemu nám budou prosím tě slimeboly? Nevím, ale ale z těch slimů jsou hodně ty pičo. Ty vole. Já se někam spadnu do nějaký díry. Já se spadnu do nějaký díry. To jsou dvojsmysly. Ne, to nebylo dvojsmysl, já jsem vážně spadnul do díry. A musím se z ní vykopat ven, jinak tady ty vole skapu. Už zase? Ano, přesně tak. Jak je mým dobrým zvykem. Ty vole, se na to nejdu přes tuhle cestu. Jakže se jmenuje to nejmenovaná osoba, co s náma byla před chvílí na Skypeu? Akty. Akty, jo, akty. No, kdo se kopíruje a ty jo. Přesně tak, my dva. Kopíruje a ty jo. Cože? My dva jsme originální, že jo, Tretej a Hokidor. Ano, úplně. Ty seru na to uhlí, už mě nebaví ho těžit uhlí, nesnáším těžení uhlí. A naše. 15 dřeva. Jo. Tak udělej krafťák. Máme tak trošku dům z cobblestoneu. Dům. Ne. Aha, tak prej ne, hele, vezmu si torčku. Tak mám 6 saplingů, to stačí. Děláš si ze mě prde. Fakt, tyhle, to už tě pěkně štve. A semenku. Co? Hele, tady jsou XP z těch slime. Truhla, další sapling, crafting, další 2 saplingy. Našel jsem stromy. Já nic nerabuju, ne. Hele, tady jsou koruny stromů, ale jenom. Jo. A z nich ale v nich je ještě dřevo. Vidím, nějaký kokot neumí těžit. Ano. A tak co, tak to vytěžíme, ne? Je to dřevo jako dřevo. No co? Nic, jenom jsem zamlklej. Hele, nemáš tam trošku ozvěnu? Nebo ty to máš v repráci? Mám to repráky, aby to bylo slyšet, aby si byl slyšet ve videu. Já to nahrávám teda Audacity, myslím, že? Myslím. Já nevím, já jsem si s tím ještě nepohral. Já nahrávám všechny zvuky z Windows prostě. Jo, ale mám vajíčko. Ty vole, to fakt to nechápu, jak někdo může takhle těžit stromy. Teda netěžit spíš. My to tady necháme. Ale akty mě volá. Naštěstí ho nerušit. Jo, mě taky. Taky si dám nerušit. Takže mi... Pro nás fajnové let's playery s 3 odběratelema nebo kolik jich má. Já mám 11. Já se tamhle proplížím podle skeletonů, co mi napsal.
ti napsal? Co ti napsal? Halo, creeper. Creeper. Voláš Tretem? ten? Nebo tví fanoušci znají tvoje jméno? Ne, ale je mi to jedno. Ale je lepší, když mi bude říkat tretej. A tak kdyby se přeřek, tak mi je to úplně jedno. Tak jo. Proč máme tmavý dřevo? A můžu. Můžu se přeříkávat pořád? Přeříkávat pořád to nemůžeš. Tak jo. Slajmáve. Jdu to zkusit rozgýfat. 12 těch malých. Hele, ty si našel ty, co jsem zabíjel já? Bacha. Spadnul. Spadnu si do té díry, co já? Jo. Je tam cobblestone, že jo? Co? Tam někde pak najdeš cobblestone. A když skrz ten cobblestone vykopeš díru nahoru a pak si to zase nakopeš nahoru, tak budeš venku. Ale level. Někdo mi stále volá. Já jsem si aktivoval. Když si mohl instalovat tady minimap. Co? Taky jsem myslel, že bys si nainstaloval minimapku. No, ale asi bych to tady zapích už, jako. Protože už to video, nevím kolik má, ale bych řekl, že to bude hodně. No, ty už máš hodně, takže ty to ukončíš. Takže Jo. já se loučím z hoky. Já asi natočím další video v kuse, tak zatím čau vás. Tak čau. A já stále točím. Protože jsem začal točit později ten Shokidor. Začal jsem tam ječet, já začnu točit. A on říkal, já už točím. Kolik mám životů? No to má 7 minut. Ty točíš jakože víckrát, jo? Tyve, tam to bych měl vystřihnout. No to má 12, dobrý, tak to je 7 a 12. No, to pak se stříhám do toho. Do jednoho. Tak, kde pak máme náš baráček? No, Já jsem si tam nastavil home. Já se bych to za taky mohl dát, co? Asi jo. Mám 12 saplingů a 54 sugarcane. Já mám 16 neopracovaného dřeva a ty končím nějaký opracovaný. Tady někdo nechal domeček, tak jsem se rozhodl, že ho rozgrýfu. Teda rozgrýfu, vytěžím. To jdeš svým fanouškům 11 dobrým příkladem, ne? Ano, jdu. No, Tak jsi doma? Ne, jdu tam. Já už tam jsem. Hele, mám stack a kus opracovaného dřeva. Crafting table. Já mám 38 dřeva, takže to budou 2 staky a 8 dřeva, myslím. Jo. Ne, to bude víc. Tak mě je 2x6. 32, no. Ne, bude víc. Už jsem tady, dám si přepálit to železo. Mám 26. A jak to pojmenuje? Multiplayerové dobrodružství? To bych teďko neřešil. Udělej si ještě jednu pec. Teď já si právě video vyrábím. Já nevím, jak dlouho natáčím já, nestopuju to. Taky ne, já to vždycky tak dám random. No já si právě tu pec, jo. Přemýšlím, jestli si udělat, jo, udělám si ze všech určitě. A ještě tak 8 styků. No, a udělám si tak 20 toček. Ty máš, co to máš na sobě zabav? Co? Co máš na sobě zabav? Z tebe furt chodí nějaký bublinky? To je blbost. Já teď ti žereš to maso. Jo. Počkej, jak se to lokuje? Private, jo takhle. Bacha, já si jdu loknout.
Jo? Aha. Není co je priváte, tam na to musí dát cedulku. Jo, já jsem si udělal cedulky. Mám 3 kosti, tak tady vypěstujem nějaký stromečky. Já mám 2 a 1 cepling. Já si musím dělat pak železnou sekaru. A jedna ty kameny krumpáče věci. Ty krumpáče. Jsou docela rychlí. Nevím, jak myslíš ty? Jo, jasně. Však když nevím, co si řek. Že ty kameny věci jsou docela rychlí. Jo, no, ale želzo je rychlejší. Jo. Já chci doničit tuhletu kamennou sekaru. Tak zkusíme štěstí. Zítra bude multibloky s aktiv, že jo? Bam. Nevypadla, to nevadí. Prej, může se někdo odlázit? Ano, přesně tak. A když tak vydám to ne to Ach jo, tady se to můžu zničit. Ježíš, já chci ten... Hele, kde jsi nabíral expy? Zabíjel jsem slimy.